Zmínění slova domov vyvolává pocit pohodlí a skromnosti, zatímco někteří lidé milují velké domy kvůli obrovskému prostoru, který přináší, pro některé lidi však velikost není tak důležitá jako klid a bezpečí, které ve svém domově cítí. Mnoho lidí musí přehodnotit koupy nemovitosti a bojuje s hypotečními platbami a podobně. Ale pro nejbohatší lidi na světě nejsou drahé nemovitosti významné ve srovnání se svým obrovským bohatstvím. Tito lidé předefinovali slovo domov a nyní je to více než jen skromnost a užitečnost, ale forma vyjádření extrémního luxusu a ješitnosti, kde mohou utratit většinu svého bohatství, dovolit si nepředstavitelné luxusy a předvádět své možnosti. Zde jsou neuvěřitelné domy nejbohatších miliardářů. Jeff Bezos založil giganta e-commerce Amazon v roce 1994 v garáži ve městě Seattle. V roce 2021 odstoupil z funkce generálního ředitele, aby se stal výkonným předsedou. Na celém území USA má rozsáhlé portfolio nemovitostí od svého domovského státu Washingtonu po New York City. Podle zprávy o pozemcích je Bezos 28. největším vlastníkem půdy ve Spojených státech. Vlastní přes 5 domů po celé USA, od 2 sousedících domů v Beverly Hills po rozlehlé sídlo v exkluzivním předměstí Seattle. Zde jsou všechny rezidenční nemovitosti, které Bezos v USA vlastní. Zajímalo by mě, jaké to je vlastnit tolik domů. Bezos má 2 domy v Medině o rozloze 5,3 akru. Jeden dům má 1917 metrů čtverečních s 5 ložnicemi a 4 koupelnami. Druhý má 771 metrů čtverečních s 5 ložnicemi a 4 koupelnami, který stál $53 milionů. Bezos vlastní také nemovitosti v Beverly Hills v Kalifornii, jedné z nejdražších čtvrtí v Los Angeles. První dům v Beverly Hills nevyhovoval Bezosovým prostorovým požadavkům, takže v roce 2017 koupil druhý dům o rozloze 424 metrů čtverečních za $12,9 milionů. Jeho nejnovějším nákupem v Beverly Hills je panství Warner. Bezos koupil nemovitost za ohromných $165 milionů, což je nejdražší dům, který kdy byl v Los Angeles prodán. Dům Warner byl navržen pro Jacka Warnera, bývalého prezidenta studia Warner Brothers v 30. letech. Bezos koupil dům od miliardáře Davida Geffena, který ho koupil zpět v roce 1990. Bezos také vlastní největší dům ve Washingtonu DC, který koupil za $23 milionů. Je sousedem s Obamovými, Ivankou Trumpovou a Jaredem Kushnerem. Předtím, než byl rozvod Bezose oficiálně uzavřen, patřili také jeho manželce Mackenzie Bezosové, protože vše, co bylo během manželství získáno, je považováno za společný majetek. Je neznámo, jak byly nemovitosti Bezose rozděleny po jeho rozvodu od Mackenzie Bezosové, končen v červenci 2019. Elon Musk, zakladatel a generální ředitel Tesly, je dalším bohatým mužem, který si může snadno dovolit vyhodit $100 miliony na kterýkoliv luxusní dům, který chce. Po prodeji většiny svých nemovitostních aktiv a přestěhování se do Texasu v minulém roce oznámil, že má teď jen jeden dům a že jeho hlavním bydlištěm je malý dům za $50,000, který si pronajímá od své raketové společnosti SpaceX. Tento malý dům má ale skvělé vybavení, jako je plně vybavená kuchyně s velkou lednicí, dvojitým dřezem s výhledem, troubou, myčkou, mikrovlnnou troubou a skříněmi. Koupelna má hlubokou vanu, umyvadlo, velký pult a posuvné skleněné dveře, skoro 35 metrů čtverečních obývacího pokoje, s obrovskými dveřmi a okny, kompozitní podlahou, vestavěným žehlícím centrem, pračkou, sušičkou, topením, klimatizací a slibuje ultranízké účty za služby. Muskovo mění se právě odhaduje na $210 miliard. Musk měl v minulosti celkem $72 milionů v nemovitostech po celé oblasti Los Angeles. V květnu 2020 oznámil v tweetu, nebudu mít žádný dům, a to také dělá. Musk nyní téměř splnil svůj slib, když v prosinci 2020 prodal 6 ze svých 7 nemovitostí. Musk prodal 4 nemovitosti v Bel Air za skoro $62 milionů. Původně za tyto nemovitosti zaplatil téměř $55 milionů, když je kupoval mezi lety 2015 a 2019. V 2019 vydělal $19,2 milionů z prodeje nemovitostí. Jediný dům, který vlastním, je dům na události v oblasti zálivu. Pokud bych ho prodal, dům by měl méně využití, pokud by ho nekoupila velká rodina, což se možná někdy stane. Několik dní poté potvrdil, že jej dává na prodej. Rozhodl jsem se prodat svůj poslední zbývající dům, který prostě potřebuje jít k velké rodině, která tam bude žít. Je to zajímavé místo. Bill Gates už
už není CEO, ale jeho doba jako zakladatele a CEO společnosti Microsoft ho učinila jedním z nejznámějších jedinců a nejbohatších lidí na světě. Jeho dům se neliší od mnoha z domů zdůrazněných v tomto videu. Sídlo nazvané Xanadu 2.0 je opravdu statným domečkem, rozprostírajícím se na břehu jezera Washington v oblasti Seattle, ve stejně udržované čtvrti jako domov Jeffa Bezose, což z něj činí domovem některých z nejbohatších lidí na planetě. Na stavbu tohoto mistrovského díla, které má 6131 metrů čtverečních, trvalo 7 let a 63 milionů dolarů. V roce 1988 Gates zakoupil pozemek za 2 miliony dolarů, ale odhadovaná hodnota nyní přesahuje 130 milionů dolarů. Dům má 8 ložnic, ale může sloužit jako místo setkání pro masy. Každá místnost má dotykové ovládání osvětlení, hudby a klimatizace. Sídlo má 25 koupelen, 6 kuchyní a jídelnu, která může ubytovat až 200 lidí. Ani si nechci představit, že bych se v tomto domě ztratil. Tenhle úžasný dům je jen jedním ze tří nejvýznamnějších nemovitostí Gatese. Vlastní také rozsáhlý ranč v jižní Kalifornii, který koupil od fitness ikony Jenny Craig. Tento dům stojí na 92 hektarech a byl koupen za asi 18 milionů dolarů. Tento pozemek zahrnuje dostihovou dráhu, hostinský dům, kancelář, veterinární stanici, sad a 5 barů. Gates vlastní také další jezdeckou farmu ve Wellingtonu na Floridě za 8,7 milionů dolarů v roce 2013. Jeho dcera Jennifer je vášnivá jezdkyně a dům si předtím pronajímala, když byla na Floridě na soutěžích. Mark Zuckerberg, 37letý, zakladatel Facebooku, plánuje pracovat na dálku až polovinu roku 2022 a jeho realitní portfolio v hodnotě 320 milionů dolarů je více než schopné přizpůsobit se. Zuckerberg má nemovitosti ve 4 lokalitách: Palo Alto, San Francisco, Lake Tahoe a na ostrově Kauai na Havaji. Mark a jeho manželka Priscilla s jejich dětmi žijí v domě v Palo Alto. Hlavní dům má 520 metrů čtverečních, 5 ložnic a 5 koupelen, vybavený dřevěnou podlahou, postavený na pozemku o rozloze 1700 metrů čtverečních, který zakoupil za 7 milionů dolarů v roce 2011, rok před svatbou. Dům byl postaven v roce 1903 a na první pohled byste mohli myslet, že Zuckerberg žije skromně a nevydává všechny své miliardy jako jiní miliardáři, ale to není případ. Luxusním prvkem domu je umělá inteligence jako z fantasy komiksu, která ovládá celou nemovitost. Zuckerberg předělal dům, aby mohl mít inteligentní asistenci s hlasem Morgana Freemana a kanonem Facebooku, který vystřeluje šedé trička. Kupuje okolní nemovitosti, aby zajistil své soukromí. Ano, právě jsem řekl soukromí, majitel Facebooku. Ano, slyšíte mě správně, soukromí. Koupil 4 domy v hodnotě 30 milionů dolarů kolem své hlavní rezidence v Palo Alto. V roce 2013 koupil off-market nemovitost, za kterou zaplatil přes 10 milionů dolarů. Nemovitost v Dolores Heights má rozlohu 514 metrů čtverečních. Později investoval dalších 1,6 milionů dolarů do renovace domu. Přidal kancelář, multimediální místnost, poloviční koupelnu, prádelnu, vinárnu a bazénový bar. Zuckerberg miluje Havaj a nemůže tam přestat kupovat pozemky. V současné době vlastní 566 hektarů pozemků. Přidal také novou střechu a kompletně novou zahradu. Ale největší investicí Marka Zuckerberga do nemovitostí jsou 2 pozemky na ostrově Kauai, které zakoupil za neskutečných 100 milionů dolarů. Plánuje zde vybudovat 283 hektarů nemovitostí pro extravaganci rodinných pobytů. Tyto pozemky mají výhled na oceán a provozu schopnou ekologickou farmu. Plány zahrnují postavení rezidence se 2 ložnicemi a komplex garáží pro 16 aut. Warren Buffett, známý jako orákul z Omahy, Warren Buffett je jedním z nejúspěšnějších investorů všech dob. Má velké množství peněz díky svému talentu pro získávání maxima ze svých investic. Je přizpůsobený tomuto procesu a jeho domov není výjimkou této dovednosti. V roce 1958 Buffett koupil svůj domov, který se nachází v klidné čtvrti v Omaze, za 31 500 dolarů a dodnes tam žije. Nyní je hodnota této nemovitosti odhadována na zhruba 800 tisíc dolarů a jak jeho pověst skromnosti napovídá, tento dům není ani jedním z nejdražších domů v ulici. Říká, že je tam šťastný a přestěhoval by se, kdyby si myslel, že by byl někde jinde šťastnější. Dům má 5 ložnic a 2,5 koupelny. Buffett ho nazývá třetí nejlepší investicí, kterou kdy udělal. Buffett momentálně prodává dům v Laguna Beach za 11 milionů dolarů, ale nemusíte se obávat, že by na něm nějak prodělal. Koupil tento dům za pouhých 150 tisíc dolarů, což je stále poměrně skromná velikost pro miliardáře. Larry Ellison, předseda, hlavní technologický ředitel a spoluzakladatel softwarového gigantu
Oracle je dalším známým miliardářem. Byl označen jako nejvíce nadšený kupující luxusních domů v zemi podle Wall Street Journal. Ellison neustále investuje své bohatství do realit a jeho portfolio je daleko přes 1 miliardu dolarů. Jeho majetek zahrnuje několik domů v Silicon Valley a Lake Tahoe, stejně jako 98% havajského ostrova Lanai, který koupil od předsedy společnosti Dole Food Davida Murdocha za 300 milionů dolarů. Jeho dům v Woodside v Kalifornii je inspirován japonským císařským designem. Tato usedlost leží na více než 9 hektarech a má dům o rozloze 743 metrů čtverečních. Ellison investoval 200 milionů dolarů do modernizace nemovitosti, pravděpodobně k prosazení své vize vytvoření sítě ultraluxusních domů po celém světě. V tomto domě se cítíte jako v ráji. Majetek ve Woodside zahrnuje 10 budov, jezero, čajový dům a rybník s kojkami. Kromě své lásky k Japonsku a nemovitostem, které získal po celém světě, vlastní také asi 20 nemovitostí v Malibu v hodnotě milionů. Nejméně 10 z těchto nemovitostí se nachází na slavné Carbon Beach. Kolik peněz byste mohli utratit za svůj vysněný dům? Dejte nám vědět do komentářů níže. A pokud se vám toto video líbilo, nezapomeňte nám dát palec nahoru.